A bylo odstartováno, voda na Jadranu začala vřít, to je signál o tom, že odstartovali mistři světa Moravia Dragons a také Martin Pršek. Sledujete exhibici 6. ročníku festivalu Dračí lodí. Mistři světa Moravian Dragons versus Martin Pršek, úřadující mistr České republiky na 200 metrů. A to bude práce pro cílovou kameru. Podples pro mistry světa Moravian Dragons i pro Martina Pršeka.